hyeny. Nesnáším hyeny. Máš nějaký plán, jak je přelstíme? Navnadíme je. To je nápad. Hej! Přestaň, Timone, tu návnadu budete dělat vy. A to se mám převlíct a tancovat hula hula? Juau! Dej si dneska k jídlu delikátní pečení. Přes tu kamaráda, on je prostě k slizení. Jestli prase rád, můžeš si ho dát, stačí jen ve frontě na něj stát. Je, ty vzděláš! Jap, jap, jap. Bro, trochu sádla! Jap, jap, jap. On je prase! Jap, jap. Tak mu taky, ať jste dva. Hulej!